ukazuje, jak se staví harmonický mol, že tam do té cedulové stupnice přidáme to gips. A nehráme jenom ten harmonický mol, který je... Ale používáme celou cedulovou stupnici, jenom jsme to rozšířili o ten gis, o to zvýšený G, jo. To samé je s tím Bčkem teď, jsme si to zalistí, nebo když jsme tam naroubovali tu F-durovou stupnici. Tak máme C7, jo. Tak zdravím kytaristy, a hlavně kytaristi, kteří se rozhodli se věnovat solový kytaře. Já si zase upravím ty braille, aby se mi neleskly. Aby vás to nerušilo. Takže kytaristi, kteří se začali věnovat solový kytaře a neví, jak se tam nalézt, jak tu kytaru uchopit a z čeho se odrazit, jak teda solovat. Takže už jsem udělal nějaký 4 díly pro tyhle ty začínající teda super začínající teda kytaristy. Jak to vzít? Takže v tom posledním díle jsem vám tam vysvětloval vlastně, co je bluesová stupnice. Vysvětluju vám to proto, abyste věděli, proč se tam takhle hraje, a z čeho ta bluesová stupnice vychází a vlastně i k čemu nám slouží. Takže jsme si řekli, že vlastně bluesová stupnice je založena na těch Bčkách. Takže Bčko se napisují molový stupnice, to znamená tam, kde jsou snížený tóny. Takže to Bčko nám říká, že vlastně je to asi z nějaký molový stupnice, i když máme i zapsaný v Bčkách durový stupnice, jako je S-dur, G-dur, As-dur, jo, a F-dur, ale vesměs Bčka jsou v molu psaný, jo, to znamená, to je ta snížená tercie, protože sedmička, když se staví na akordu s velkou tercí, tak ta malá sedmička se píše s Bčkem, protože ta velká sedmička, která přísluší v té durový stupnici, jako máme C, já si to zase synchronizuju, vám to můžu předvádět. Jo. Tady máme, zase vám to ukazovat v Cčku, to je, Cčko je takový jednoduchý a docela se to tady šikovně pro ty začínající chytá. Takže tady takhle máme tu terci, tady máme primo Cčko, terci, terci. A takhle bychom měli velkou terci, to je to Háčko. Říká se tomu taky durová sedmička. Jo, ale je to velká sedmička a ta malá, latinský mol. Tak máme tady pod sebou zase, jak je quint akord stavěný. Prima, tercie, tercie, má dvě tercie. Má velkou terci, malou terci, jo. A sedmička, malá tercie. Je ta molová, je ta malá, jo. Takže my máme jednu tercii C, E, to je velká tercie, pak máme E, G, to je malá tercie, a G a sedmička, taky malá tercie. Takže my máme postavený raz, dva, teď tři tercie. Jo. Správně bychom tam měli hrát C maj 7, jo? Což je to háčko. Proto my to háčko snižujeme o půl tónu, říká se tomu to B, u nás B dur, jo, když je to plný akord, je to B durový akord, jo. A mezi Cčkem a háčkem je přirozený durový stupnici půl tón. Jo, to znamená to C, H. A v latině se psalo obyčejný C, Bčko a háčko se zapisovalo jako hranatý, jo. Ale v naší abecedě samozřejmě hranatý Bčko nemáme, a dost podobný to je tomu háčku, tak jsme to prostě zapsali háčkem, jo. A to háčko vlastně nám přísluší do té durové stupnice, proto to Bčko je pro nás to B. To je to první Bčko, jak jsem to říkal v tom předchozím díle, jo. To je to první B, který nám jde mimo s tím půltonem mezi tu stupnici durovou, na tu primární, jo, tak jak je ta melodická řada nastavěna. Takže tady máme to Bčko.
To máme to C7, jo. A jak jsem vám říkal už v tom předchozím díle, že my tam tu G7 postavíme, aniž bychom narušili tu melodickou řadu, na který stavíme ty akordy, tak tam neporušíme to pravidlo a tu G7 tam zahrajeme. A v té moderní hudbě nebo ty bluze říkám, učte se bluzy, protože v tom bluzu pochopíte systém těch sedmiček a pak to využijete v každý ty moderní hudbě nebo i folkový, když budete skládat, tak vám daleko líp potom ty melodie půjdou složit, nebo no, nějak je prostě dát dohromady, protože ty bluzové stupnice potom se dají využít i v některých lidových písničkách nebo dechárnách našich už ty bluzové stupnice, v té době se to nemenovala bluzová, samozřejmě se využívají, jo. Takže abych to dopověděl. Minulý díl jsem vám vysvětloval, jak dostat vlastně na to, protože C7 my tam zahrajeme ty C-durové stupnici, protože C7 má to Bčko, jo, to HS se neujmulo, jo, protože vždycky, když máme A, tak máme As, jo, ale z Hčka do Bčka se zapisovalo kdysi HS, a to se neujmulo u muzikantů, takže u nás to Bčko zůstalo B. Jo. Když HS, někde ho můžete, jako se zapisuje S, jo, když Ečko snížíme o půl tónu, tak přirozeně se to ujmulo, tomu říkáme S, jo. Ale když my z toho přirozeného půl tónu CH snižujeme ještě o půl tón, tak buď se to teda zapíše CES, jako dvojitý malý Bčko, jo, ces, ale to hes s jedným malým Bčkem se to neujmulo, jo, takže my buď teda to Bčko zapisujeme teď ces, anebo teda B, jo. Není to ice, je to Bčko. Ice je, když tvoříme durovou stupnici, která není, která ty tóny jdou mimo ty půltony v té durové stupnici, v té C-durové, protože pro nás v naší terminologii ta C-durová stupnice je mustr, na který jsou stavěny ty stupnice, které potom jsou v těch půltonech, jo. Takže proto C-dur u nás, jo. Tak v Americe se učí od Ačka, jo. Tam to mají všechno otočené, jak v Anglii. Tam mají otočený kliky, jo, a i teplá studená voda mají na to, ale tak otočený. Jo. Takže podle nich se nemůžeme orientovat. My jsme praváci, oni jsou leváci, oni jezdí i vlevo. Jo. Oni i myslejí doleva, oni to mají všechno tak všechno přeházené v té hlavě. Pardon. Jo, takže Cčko má sedmý tón tady, ten snížený, to Bčko. Jo. A tam jsem vám vysvětloval, že si to tam dosadíme z té F-durové stupnici. My tu F-durovou stupnici tam můžeme klidně hrát, protože my ten F-dur v tom C-duru máme. Jo. Ale jenom tam nemáme to Bčko. A to jo. A ten F-dur má jenom to Bčko. Takže my, když budeme hrát F-durovou stupnici, tak tam přirozeně hrajeme tu C7, jo. Jo. Protože teď to rozšíříme, tu naší C-durovou stupnici, jenom o to Bčko. Říkám, furt máme nějakou primární stupnici a tu zahušťujeme. A teď si tam přidáme to Bčko z té F-durové stupnice. A tu F-durovou stupnici my tam máme, že jo. Tak máme F. Tady je ta sedmička, jo? Tu mi potřebuje. Zahrajeme si sedmičku a můžeme potom třeba dál pokračovat v té C-durové stupnici. A jdu do A-mi třeba, jo? Takže my to máme, jako když jsem vám ukazoval, jak se staví harmonický mol, že tam do té C-durové stupnice přidáme to. A nehrajeme jenom ten harmonický mol, který je. Mm.
Ale používáme celou středovou stupnici, jenom jsme to rozšířili o ten GIS, o to zvýšený G, jo. To jsem měl s tím Bčkem teď, že jsme si to zalistí, nebo že jsme tam naroubovali tu Epdurovou stupnici. Tak máme C7, jo. Takže v těch blůze, rock'n'rollech, jo, i moderní hudbě se někde ta C7 hraje, jo. Ale přirozeně my to v té C7 stupnici nemáme, tak C7 se přirozeně vyskytuje, nebo ho máme obsažený v té Epdurové stupnici, protože je tam to Bčko. Jo. Takže jak se vám říká, vždycky na té dominantě, když vlastně máme nějakou durovou stupnici, když máme C, F a G, to vždycky v každé té durové stupnici opakování Matka moudrosti máme tři akordy s velkou tercí, tři akordy s malou tercí a jednu dominantu, a to je to G7, jo. Samozřejmě durovej. Taky, teda s velkou tercí, ale ten je sedmičkovej, jo. Takže vždycky na tom, na té kvintě, v té durové stupnici máme přirozený sedmičkový akord, jo, dominantní. A když si teď vezmeme F, C, teda F, B a C, tak vidíme, že na té kvintě, v té F-durové stupnici, je přirozená C7, jo? Jo, tam je to Bčko, jo? Jinak my to, tady máme Háčko, tady Bčko, jo? Tam tady vznikají čtyři tóny, jo? A vám potom vysvětlím, jak já tomu říkám jazzová stupnice. Už opa zabíhá do té chromatiky, jo? A já vám teď chci vysvětlit takový jednodušší systém, jak to roubovat, jo? Ty stupnice do sebe. Budeme mít. Já tady mám připravený i blues v C-dur, abych vám to názorně ukázal. Bude klasicky C-čko. Jo. Klasický blues. To znamená primární akord, dominanta, primární a končí to v dominantě. Jo. Jo, klasický. Klasický blues, jo, 12-kovej. A jak rychle se v tom orientovat, když se neumíte ještě nějak pohybovat po tom pasci, tak nejjednodušší rada je hrát na C-čko. Na C-čko hrát C bluesovou major. Tady máme to S, jo. Nebo hrá v obyčejnou durovou stupnici na to Cčko, jo. A na to Fko budeme hrát C minor bluesovou, jo. Protože to tmy, tady takhle držíme na tři tóny, jo. To je lomený C, G, C, S, to je tmy. A my tady jenom pustíme to Gčko do F. Už máme F7. No. S, C. Takže tady nám stačí jenom no, takže smy. Pustíme to Gčko do F
a máme F7, jo. Takže je dobrý na tyhle ty bluzy, když se hraje, tak rychlá orientace je, že když hrajete, když v té C bluzový máme přirozeně sedmičkovej, jo. I C bluzový, my tam ten tón máme, jo, ale když budu hrát C majorovou na Gčko a půjde mi tam potom to Fko, tak abych nějak neměnil ten prstoklad, tak je to vlastně S-durová bluzová, jo, takže já hraju, protože S-duru to cmy je malý S-dur, jo. A-mi je malý C. Takže cmy je malý S-dur, jo. A S-dur je sedmičkovej v F-ku, jo, abyste to rozuměli. Jak vám to vysvětlu? Zase vám to přirovnávám k C-čku. C a A-mi je malý C, protože mají společný tonový materiál. A C, cmy nebo A-mi je jenom modální stupnice položená na té C-durové stupnici. A na S-durové stupnici je cmy modální stupnice, tudíž má stejný tonový melodický materiál jako S-dur. Jo? A S-dur a malý S-dur, což je pro nás to cmy, mají stejnou bluzovou stupnici. Jo. Takže hrajeme v S-duru, tak tady máme i S. Jo, když budeme hrát tady, tak tady máme tu oktávu S-u. Jo. C-dur má E-čko, terci, major a minor má S a to nám patří do té F7, jo, takže my hned hrajeme tu F7, jo, takže na Cčko. A ten S-dur bluzovej, nebo cmy bluzovej, jo. Klasický cmy, jako A-mi, tak cmy. To jenom transponujeme do C-čka. Hrajeme na tu F7, takže si to ukážeme. A tady mám připravený blues z toho C-čka. Tam jasně vidět, že jsem na to Cčko hrál tu C bluzovou major, společná s A-mi samozřejmě. A jak nám tam šla F7, tak jsem šel tu S-durovou, jo. Že můžeme tam zahrát tu terci přiznávku toho Cčka, jo, aby to tam když chceme bluzovat, aby to tam bylo slyšet, jo. Takže my tam hrajeme tu sedmičku, jo. Takhle máme ten tritón, jo. Můžeme zahrát klidně i tadyhle to Ečko, jo. Ale budeme se držet jenom ty S-durový stupnice, jo. A
tady můžeme zahrát takhle tu partii. Máme tam. Takhle máme F7-9, jo. F7-9-5, protože hraju ještě kvintu toho F7, takhle se to. Takhle máme C7, jo. Takže ještě jednou vám to ukážu a tu G7 my tam nemusíme lovit, protože my ji tam v té C2 stupnici máme. Proto tady máme takovejhle. Tady máme to háčko, ten přirozený půlton, takže my tu máme. Vlastně chromatiku, jo.